politické neziskové organizace. Já nechápu, proč je vláda pořád financuje. Teď tady máme ten aktuální případ, kdy Organizace pro pomoc uprchlíkům, je to název české neziskové organizace, vede ji nějaký pan Rozumek, tak inkasuje od vlády, vláda ji financuje obrovskými penězi z ministerstev. Takže vláda Andreje Babiše, pan premiér se ptá, kterých, vy jste mi, pane premiére, sám odpověděl v písemné interpelaci, že považujete činnost této neziskové organizace za potřebnou. A jestli si no ano, mám to od vás písemně, já vám to ukážu. Já vím, že to máte hodně, tak to asi píše někdo jiný. Jsem to i zveřejnil, že činnost této neziskové organizace podporující migraci považujete za prospěšnou. Já vám to předám ještě dneska, tu interpelaci, protože jsem nahoře v kanceláři, takže písemně vám to dám, co jste mi na to odpověděl. A já jsem rád, že tady teda diskutujeme takhle. Jasně, děkuju, že to prověříte, ale jste pod tím i podepsán, tak já vám to přinesu, já řeknu sekretariátu, aby mi to tady přinesli a rád vám tu vaši interpelaci předám. Ale jde o to, že tu Organizaci na pomoc uprchlíkům financují některá vaše ministerstva, je to například Ministerstvo práce, sociální věcí, jestli si pamatuju dobře, je to Ministerstvo vnitra, je tam tuším Ministerstvo zahraničí. Já vám to přinesu, ona inkasuje jako z několika míst v rámci vaší vlády. A jde o to, že ta Organizace na pomoc uprchlíkům, která tady otevřeně prosazuje migraci do České republiky, já bych chtěl, abyste utli to financování, abyste ukončili to financování, pane premiére, tak doufám, že to uděláte úplně neprodleně, když tedy takhle spolu. Jo, tak pan premiér říká, že napíše ministrům za ČSSD, ale je to vaše vláda, vy jste mi to podepsal, tu interpelaci, že to považujete za potřebnou, financovat tuto organizaci a že ji podporujete. Ale o jakou pointu jde? Tato Organizace pro pomoc uprchlíkům, pane premiére, jste možná zaznamenal minulý týden, tak ona zažalovala český stát kvůli 2 nelegálním afghánským migrantům, kvůli údajnému pochybení policie, když je tady zadrželi. A představte si, oni zažalovali český stát a soud jim normálně přiznal odškodnění 180 000 korun pro ty 2 nelegální afghánský migranty, ono jich bylo tuším celkem 6, ale zažalovali v zastoupení jejich, tato organizace, vaší vládou placená organizace, zažalovala normálně český stát a soud jim přiškl těm migrantům, kteří už mezi tím prý někam zmizeli, 180 000 z veřejných peněz na osobu. A to já považuji za absolutně skandální, že vy vlastně z veřejných peněz financujete politickou neziskovku, která tady podporuje migraci a zároveň žaluje český stát, který potom na základě úplně šíleného rozhodnutí soudu ještě vysává státní rozpočet a je tam 180 000 pro 2 nelegální afghánské migranty a proběhlo to už je dokonce druhá instance, už to byla soudní. Takže jsem rád, že jsme takhle si o tom tady povídáme. Já bych vás chtěl opravdu, pane premiére, požádat, zdali byste taky neudělali krátký audit těchto neziskovek politických, které tady podporují migraci, protože opravdu a utněme jim to financování. Protože opravdu není možný, že ještě žalujou český stát a vy to ještě platíte, to přeci je šílený. A mimochodem ten pan Rozumek o vás v médiích mluví velmi teda nevhodně, řekl bych sprostě přímo. Takže to teda já to vůbec nechápu, co to je, jako já tam být součástí vlády, tak to okamžitě řeším tohleto a vyřeším to, protože co to má znamenat, takovýhle jednání. Co to vy ten přímo poškozují český stát a ještě i vám nadává jako ve veřejném prostoru. Teď jsem to četl. Jo, tak jsem rád, že to budete řešit. To znamená, ta arogance je úplně, tím myslím té organizace, ta je úplně neuvěřitelná. Takže to jsem rád, že jsme tady teda, pane premiére, přímo tady teda u pultíku vyřešili jeden z mých bodů, tak to jsem rád, že takhle to tedy probíhá. Já vám teda přinesu, já si to nechám přinést tu vaší odpověď na interpelaci a to teda přímo řešíme, protože to je neuvěřitelný, to je potřeba prostě ukončit takovýhle financování.